Na fanoušky The Last of Us během úterního vydání PC portu čekalo nepříjemné překvapení. Hra na počítačích nevyšla v ideálním stavu a je tak téměř nehratelná. Některým hráčům se načítání shaderů nepodařilo úspěšně dokončit a hru tak nemohli ani spustit. Na většinu těch, kterým se to povedlo, čekala špatná optimalizace, kvůli které je hra mnohdy nehratelná. Hratelnosti nepřispívá ani trhání obrazu při pohybu kamery ovládané myší. Největší bizárností je však chyba vykreslování, kvůli které mají hlavní postavy obočí po vzoru Leonida Iliče Brežněva, což působí socialisty, prostě nepříliš vábně. Vytvoření portu se Sony rozhodla svěřit studio Iron Galaxy, kvůli čemuž si teď sype popel na hlavu a slibuje brzkou nápravu. V Naughty Dog tou odhodlání problémy vyřešit a dotáhnout hru na úroveň kvality, kterou si hráči zaslouží. Nám nezbývá nic jiného, než vyčkat, jestli autoři své slovo dodrží, a budeme doufat, že další tituly budou na PC převádět ve studiu Nixes, které si na to Sony původně koupilo.